Mikulčice, Prušánky a letos Sladná. Ples regionu Podluží každý rok organizuje jiná členská obec a ty právě jmenované jej hostily v posledních 3 letech. Region Podluží sdružuje 14 obcí, které leží ve stejnojmenné národopisné oblasti a jejich společným cílem je místní rozvoj. Společenský ples je jednou z mnoha kulturních akcí, kterou tato organizace pořádá. Mezi zajímavosti letošního ročníku bezesporu patřil pestrý program a také hlavní cena tomboly, čím nebylo nic menšího než vířivka. Nacházíme se v krásné podlužácké obci Ladná a pořádáme tady 15. ples regionu Podluží, kterým pořadatelem je obec Ladná a samozřejmě ve spolupráci s regionem Podluží. My tady tento ples regionu Podluží, který každý rok pořádá jiná obec, vnímáme jako společenskou událost, kde ti ať už zastupitelé nebo pracovníci těch obcí se mohou potkat v té pořádající obci a je to skutečně to, kdy se můžeme potkat nejenom při práci, ale samozřejmě hlavně při zábavě. Za co tu seš? Ukážu ti to. Program je velmi bohatý, krásný, hraje nám tady dechová hudba Zlaťulka, skupina Graf. Měli jsme tady představení, jak taneční, tak žongléra. Bohatý raut, bohatá tombola, krásné ceny, skvělá zábava, program je skutečně bohatý. Ples zahájilo slovácké sdružení Lanštorfčané a i následující program byl pěkně našlápnutý. Na parketě zazářili tanečníci ze skupiny NCOD, žonglér Martin Hostinský a hosté také zhlédli představení latinskoamerických tanců. Na plese regionu Podluží, jak hodnotíte tu spolupráci v rámci regionu, jaké v ní vidíte klady? Já si myslím, že určitě se na to dívá, nebo dá dívat tak, že dneska toho po nás chtějí strašně moc, jo, všechno na nás padá a pokud to má jeden jediný starosta zvládat, do čeho se dostat, je to problém. Pokud je víc a sejdeme se k tomu a povídáme si o tom, tak se dá o tom jak si získat jakýsi přehled, protože jakmile to má všechno poskytnout a zvládnout jeden člověk, tak to prostě nejde. Takže já si myslím, že teď, když se všechno mění a jdou na nás opravdu docela závažné věci, tak je potřeba se o tom bavit dohromady a pak to i nějak společně řešit. Zřejmě největší devízou tohoto ročníku byla naprosto precizní organizace, kterou si pochvalovali všichni přítomní. Tento vladné je perfektně připraven ze strany pořadatelské obce a je to hezké, jak pro nás připravila paní starostka a celý kolektiv pro to, aby jsme se tady setkali a pobavili. Pane starosto, co vás na dnešním plese nejvíce zaujalo? Tak samozřejmě jsme v Ladné, kde jako Ladná je tak trošku, jako by se řeklo, na okraji Podluží, ale vůbec to není pravda, protože Ladná je součástí Podluží a opravdu nás překvapila účast samozřejmě na plese, tak samozřejmě všechno ostatní, jako jo, takže jak lidi, muzika, prostě to parádní atmosféra. Myslím, že je velice krásný ples a že se tady musí všem líbit, protože i dneska to, co tady je nachystáno a jak to funguje, klobouk dolů, se domácím pořadatelstvím. Hodně pěkné. Pořadatelskou obcí 15. ročníku byla Ladná a podle reakcí zúčastněných hostů se jim organizace více než vydařila.
Jaký je tedy jejich osvědčený recept na povedenou kulturní akci? My jsme trošičku skopírovali obecní ples, tak to děláme běžně a zabere to minimálně ten týden až 14 dnů chystání zaměstnankyň obecního úřadu a mě, což jsou 3 osoby. A jak jste spokojená s výsledkem? Jak se vám tu dnes večer líbí? Tak mně se to líbí, když jsem si to zorganizovala, tak se mi to teda musí i líbit, ne? Ale myslím si, že lidi se baví, že jsou spokojení, takže to snad bude mít úspěch.